jak jste teďka viděli, tak ta korona tady není kvůli tomu zipování, ale kvůli tomu, že tamhle je stopka a tam se připojují vozidla. No a místo toho, aby ty vozidla v koloně měly nějaký rozestup, aby se tam plynule mohlo někdo zařadit, tak oni ho pouštějí tím stranem, že zastaví. No a proto to také skončí. Uvidíte, že za tou stopkou se normálně pojede. Jako je hezký, že ho někdo pouští, to je pěkný, fakt to je hezký. Ale ne tím, že zastavím. Nechám si rozestup, do kterého může někdo eventuálně najet rovnou. Jo, vidíte to? To je přesně ono. Jeď s tou oktávkou, jeď s tou oktávkou, jeď, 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 jeď. Řiď, ať jedeš, lid. Myslel jsem řiď jako řiď, ne řiď jako řiď.